Milá ženo, moc tě zdravím. Moje jméno je Sandra Vojvode a dnes se spolu zaměříme na metodu EFT. V krátkosti představím, o co jde. Metoda EFT spočívá v ťukání na různé body, na hraně ruky, na hlavě a na obličeji. A tyhle body jsou nervová končení. To znamená, když my na ně ťukáme nebo se jich jemně dotýkáme, tak sklidňujeme náš nervový systém a díky tomu můžeme nejenom propustit třeba stres nebo nějaké strachy, ale opravdu pracovat i na hlubokých tématech, na emocích, kterým se jindy snažíme většinou vyhnout nebo je někam schovat do podvědomí, jenom abychom se jimi nemuseli zabývat, tak právě díky tomu EFT si ty emoce můžeme v bezpečném prostředí dovolit propustit je a potom se třeba i přestat trápit. Je jedno, kterou rukou ťukáš, můžeš levou, můžeš pravou, můžeš oběma, můžeš střídat, jak ti to je příjemné. Pokud některý bod vynecháš, nic se neděje, metoda je nadále účinná. Není to tak, že jsi zapomněla jeden bod a můžeš posledních pár minut vyhodit do koše. Opravdu, pokud by i některý bod byl nepříjemný, tak ho vynechej a fungovat to bude tak, že já ti budu říkat věty a poprosím tě, opakuj věty po mně a ťukej se mnou. V první rundě budu říkat, na které body ťukám a potom v těch dalších už tě nechám, aby si ťukala podle videa nebo pokud posloucháš, tak ty body, které ti jsou příjemné. Jsi připravená, můžem začít? Tak tě poprosím, ťukej se mnou a opakuj po mně. I přesto, že už jsem vyzkoušela spoustu diet a chvíli fungovaly a pak to zase nefungovalo. Zase jsem nabrala váhu zpátky a jsem z toho frustrovaná. I přesto se mám ráda a přijímám se. I přesto, že už jsem toho vyzkoušela tolik. Mohla bych psát knihy na zdravou výživu. A možná být i fitness trenérka. Podle všech těch cvičení, co jsem vyzkoušela. Ale ještě pořád to nemá kýžený efekt. Mám se ráda a přijímám se. I přesto, že bojuju se svojí váhou a je to nevyrovnaný boj, mám dojem, že já jdu do boje s mečem a proti mě stojí asi tak tanker. Mám se ráda a přijímám se. Nahoře na hlavě. Neustálý boj nad okem. Snažím se zhubnout. Vedle oka. Chvíli mi to jde. Pod okem. Ale pak zase naberu všechno zpátky. Pod nosem. Jako bych týdny a měsíce hubla. Na bradě. Dělala všechno správně. Pod klíční kostí. A pak se stačí pořádně nadechnout. Pod podpažím. Nebo si dám jednou nějakou dobrutku. A ty kila mám zase zpátky. A jsem z toho frustrovaná. Jsem naštvaná. Jsem zoufalá. Už jsem zkusila všechno. Připadám si jako alchymistka. Alchymisté hledali ten jeden recept, jak vytvořit zlato. A já celoživotně hledám ten jeden recept, jak zhubnout. A zatím bezúspěšně. A jsem z toho rozčarovaná.
zlobím se na sebe, vyčítám si to. Je to pro mě strašně těžký a nepříjemný. A vidím okolo sebe ženy, které s tím problém nemají. V televizi samé hubeňoury. A už nevím, co jiného mám dělat. Vyvíjím na sebe velký tlak. Kritizuji se. Cítím nespravedlivost. Hněv. A smutek. A i přesto, že se tolik zlobím, že jsem ještě nedosáhla svého cíle, tak si dovoluji mít se ráda. Dovoluji si úlevu. V dnešním světě, plném McDonaldů, cukráren na každém rohu a pokušení na kliknutí tlačítka na obrazovce, to opravdu není jednoduché. Zažívám hodně stresu. Je toho tolik, co musím zvládnout. A někdy mi prostě chybí čas. Chybí mi energie, abych činila správná a zdravá rozhodnutí. A tím, že nad sebou budu stát, budu se kritizovat, a vyčítat si svá nesprávná rozhodnutí, opravdu nezhubnu. A tak si dovoluji připustit myšlenku a možnost, že k sobě můžu začít být laskavá. Nemusím to zvládat na 100%. Nemusím být dokonalá. Nemusím si vyčítat každý jeden přešlap. Ale můžu se radostí, láskou, lehkostí a pochopením se vydat na cestu. Možná si zabalím baťoch plný věcí a možná na spoustu věcí zapomenu. Ale to nevadí. Nejsem v tom sama. Mám podporu. A tentokrát se podpořím i já sama. Vím, že jsem v pořádku, taková, jaká jsem, a dovoluji si podpořit sebe sama na téhle zajímavé cestě. Nebudu na sebe tlačit, ale s pochopením, láskou, něhou a laskavostí půjdu krok za krokem ke své vysněné, zdravé a spokojené postavě. Výborně, hluboký nádech, výdej. Paráda, skvělá práce.